Ulici na konci světa jí vypátrali kriminalisté z 10. oddělení Prahy I a nyní si už odpikává na pankráci svůj 5letý trest. Dobrý den, okamžitě dolů, a chceme vidět ruce. Pojďte dolů. Ke mně, pojďte. Pojďte dolů. V pořádku, pojďte ke mně. Jsem z kriminální policie, já vás jménem zákona vyzývám, řekněte mi jméno, příjmení. Městský soud v Praze na vás vydal příkaz k dodání do výkonu trestu.